Česká národní banka prognózuje inflaci, hrubý domácí produkt, úrokové sazby, dokonce i kurz koruny k euru, který jako jedna z mála centrálních bank na světě zveřejňuje. A to vše na rok a půl dopředu. Jaromíre, proč to vlastně centrální banka dělá? Jaký to má význam? Tady je nutné připomenout, že jedním z hlavních úkolů České národní banky je cenová stabilita. A centrální banky ve světě se většinou shodnou, že transparentní a věrohodná měnová politika takzvaně ukotvuje inflační očekávání a tím vlastně přispívá k cenové stabilitě budoucnu. Protože vlastně pro centrální banky je v současnosti pozorovaná nebo minulá inflace již prohranou bitvou, tak je zcela logické se zaměřit na budoucnost. No a vlastně věrohodnost měnové politiky spočívá nebo stojí a padá vlastně s přesností a s kvalitou prognóz. Takže na to je nutné, aby se centrální banky zaměřily a v podstatě se dá ta vaše otázka zhrnout, nebo ta odpověď na vaši otázku zhrnout, že vlastně zveřejňování kvalitních prognóz přispívají k naplňování toho hlavního cíle centrálních bank, a to je cenová stabilita, a to platí i pro Českou národní banku. Proč je ta prognóza důležitá právě v tom období zhruba těch 6 kvartálů dopředu? Ano, tak máte pravdu, že ten horizont měnové politiky je vlastně rok a půl. A je to důležité proto, protože ty efekty měnové politiky jsou vlastně nejsilnější vlastně právě tady v tomto horizontu. Takže je třeba posoudit v té prognóze ten ekonomický vývoj v tomto období a na základě něho potom nastavit měnovou politiku tak, aby opět to ovlivnění ekonomického vývoje bylo co nejsilnější a nejrazantnější. To znamená, že rozhodnutí centrální banky dnes se v ekonomice projeví právě za ten rok a půl. Pokud používáme ten standardní nástroj úrokové sazby, tak by to měl být tento horizont. Ekonomické prognozování je velice složitá disciplína a v České národní bance vám k ní pomáhá takzvaný jádrový predikční model. V červenci letošního roku vlastně Česká národní banka přechází na jeho vylepšenou verzi. Můžete nám říct, v čem tato změna spočívá? Tak předně bych zmínil, že i současný model svou kvalitou konstrukcí a zpracováním představuje jeden z nejpropracovanějších modelů na světě. Nicméně během delší doby používání se vždy vyskytnou nějaká slabá místa, které je třeba dopracovat, popřípadně ten model posunout někam dále. Jedná se o zcela přirozený proces, kdy jak ekonomiky se vyvíjejí, tak i nástroje pro makroekonomické modelování se vyvíjejí a je třeba s tím držet krok. Takže v tomto konkrétním případě došlo vlastně k rozšíření zahraničního bloku, který je nyní bohatší a má složitější strukturu. Byly vloženy do modelu ceny ropy, což je vidět tady na tomto obrázku, kdy ty modré linie a obdélníky vlastně označují ten starý model, tu starou strukturu, a ta červená část vlastně označuje vložení ropy jako výrobního faktoru pro ostatní části v té ekonomice. Případně na tomto cenovém stromu opět můžeme vidět, že se nám cenová struktura cen zahraničních výrobců rozrostla o vlastně ceny ropy, ostatní ceny energie a ceny energie jako takové. Dále vlastně ten model byl rozšířen o domácnosti, které, nebo o efekty pro domácnosti, které nemají přístup na finanční trhy, a také trošku jiným způsobem pracujeme s očekáváními. Dotknul se ten nový model také způsobu, jakým prognozujete kurz koruny? Ano, ty modelové změny přispěly k vylepšení predikcí nebo předpovědí kurzového vývoje. Ale pokud narážíte na ten aktuální vývoj kurzu, tak ten je v podstatě velmi výrazně určen sentimentem zahraničí a to je nutné, nebo tyto efekty je pak nutné do modelu vkládat jak do toho starého, tak do toho nového prostřednictvím expertních úprav. Co tedy celkově tyto změny přinesou České národní bance, potažmo české veřejnosti? Tady je nutné vysvětlit, že my předně sledujeme kvalitu a přesnost předpovědí modelu. Máme vyvinuté nástroje, prostřednictvím kterých můžeme porovnávat přesnost předpovědí jednotlivých modelů mezi sebou a pak si logicky vybíráme ty, které prognozují nejlépe. Máme rovněž vyvinuté analytické nástroje, prostřednictvím kterých můžeme analyzovat
nebo rozkládat vývoj jednotlivých makroekonomických proměnných do většího detailu a tak porovnávat vlastně, jestli vývoj nebo interpretace a intuice toho modelu je v souladu s naší interpretací a intuicí. Pokud tomu tak je, je vše v pořádku, pokud tomu tak není, tak se snažíme zase provádět modelové změny, které to mají zohlednit. Takže v konečném důsledku by ty modelové změny měly zpřesnit predikce, předpovědi, měly zlepšit makroekonomické analýzy a tak vlastně celkově přispět k ještě lepšímu možná naplňování toho základního cíle a to dosahování cenové stability v budoucnu. A ještě bych doplnil, že ty modelové změny by měly také přispět nebo pomoci nám, analytikům, protože pokud my jsme si vědomi, že v tom modelu něco chybí nebo je třeba něco doplnit, tak musíme tyto věci zohlednit prostřednictvím expertních úprav. V okamžiku, kdy to ale vyřešíme, tedy buď tou opravou nebo tím nahrazením, tak již tyto expertní úpravy vkládat nemusíme a to nám ulehčuje práci. Já bych to vlastně přirovnal k pořízení nového auta, které, kdy to staré vás také spolehlivě třeba dovezlo na určené místo, ale v tom novém je cesta pohodlnější, méně nákladná, možná i kratší. A co to vlastně znamená, když se centrální banka takzvaně netrefí se svou prognózou do skutečnosti? Je to problém? Tak tady je třeba říci, že vlastně žádná centrální banka, ani Česká národní banka, nemá za cíl se přesně trefovat do konkrétních čísel v každém čase, i když by to bylo hezké, kdyby se nám takto dařilo. Ostatně ani inflační cíl České národní banky není jedno číslo, existuje interval meze, horní a dolní mez. V této práci spíše jde o to vytvořit co nejpravděpodobnější scénář vývoje v ekonomice a na základě toho správně rozhodnout o nastavení měnové politiky, jak jsme o tom už mluvili v té první otázce, a případně třeba o použití dalšího nástroje měnové politiky. Samozřejmě je pravda, že ty prognózy musí být v průměru správně, nesmí být například vychýlené jedním směrem, ale k tomu nám zase slouží nástroje, o kterých jsem mluvil, které mají toto hlídat a otestovat u těch jednotlivých modelů. A to se zjevně České národní bance daří, protože je v oblasti prognózování a modelování vlastně na špici mezi centrálními bankami světa a dokonce toto své know-how úspěšně vyváží do jiných centrálních bank a zemí. V čem podle vás spočívá ta úspěšnost právě prognostického modelování v České národní bance? Tak trošku tou naší filozofií je, jak v té běžné prognostické praxi, tak při vývoji těch modelů k tomu přistupovat poměrně pragmaticky. Protože během času se člověk naučí, že vlastně i ty třeba nejoceňovanější a nejcitovanější návrhy modelových změn při zavedení do běžné prognostické praxe přináší poměrně vysoké náklady. Takže my samozřejmě sledujeme vývoj v oblasti makroekonomického modelování a výzkumu, ale vždy pečlivě zvažujeme, zda-li příslušná modelová změna přinese dostatečně vysokou přidanou hodnotu pro ten běžný prognostický proces. Protože každá změna sebou přináší náklady, jak třeba v pracovní, tak komunikační rovině. No a v případě, že i ta nejlepší změna světově uznávaná přinese velké náklady, tak raději volíme tu jednodušší variantu, případně stávající stav. Takže shrneme-li to, je dobré držet se při zemi a skutečně zvažovat, kdy se ta změna vyplatí. Z hlediska běžného prognostického procesu to skutečně je asi nejlepší strategie. Jaromíre, já vám děkuji za rozhovor. Také děkuji.